Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu Absolute Price Point, který se zaměřuje na ceny karet. Budeme se dívat na ceny konkrétních karet, které nám zasílají naši diváci. Na obrazovce potom uvidíte, jak hledám ceny jednotlivých karet, přidám k tomu nějaké vlastní osobní názory a pokusím se zhruba určit cenu karty, kterou zrovna posuzujeme. Já vám děkuji za vaše maily, bylo jich celkem dost. Vždy vyberu 3 karty a pořád by měl být jednou za týden nebo za 14 dní podle toho, jak to bude vycházet. Jdeme se podívat na první kartu nebo dokonce karty, které poslal uživatel Luko. Kromě fajn zprávy o tom, jak se mu líbí naše tvorba, se ptá hlavně na rozdíl mezi kartami Trivora Zigrase a to nováčkovským podpisem s SP Authentic Autograph Future Watch neboli Future Watch Auto a potom Exquisite Rookies s Upper Deck Ice. Zajímal by mě rozdíl oceněný mých dvou karet Zigrase. Future Watch se prodává za víc než Exquisite Rookie, kde je limit 99, Future Watch má limit 999. Na hockey karty psali, že karty z Ice jsou velice vzácné. A druhý dotaz je, proč klesá cena Zigrasové Future Watch, když stál kolem 19 000 a teď je kolem 13 až 15. Začnu tím, že si ukážeme, co mysleli vlastně v hockey karty tím, že karty z Upper Deck Ice jsou vzácné. Jedná se o nováčkovské karty Ice Premiers a v limitu 99 jsou ti nejlepší nováčci. Jo, je to tam odstupňováno. Když se vlastně podíváte k nám, tak je to level 5 má 1299 a takhle se to snižuje level 4, 3, 2. Jo, tady jsou do 249, některá zajímavá jména, McTavish, Swayman, třeba by mohl být v jedničce, ale to ti výrobci před vydáním kolikrát nevědějí. A Level Man mají limity 99, což jsou vlastně vybráno na těch nejlepších 10 nováčků a ty karty jsou hodně ceněné. Letos nám přidali barevné paralelky, jo, tak aby se ty karty dostaly i dalším sběratelům. Jak když budeme hledat na eBay, dáme si sold items, aby jsme viděli prodané položky. Jo, a tady můžete vidět, že vlastně 799 je paralelka Gold a je za 8 dolarů. Když to tady máme tu kartu, co hledáme, a to je Ice Premier do 99 prodaná za 225 dolarů v aukci. No, je to vlastně ta stěžejní karta z těch Ice. Je to tím, že tyhle karty jsou prostě populární a už zažité v tom, že jsou vzácné. Protože kolikrát máme třeba nižší limit paralelní. Myslím, že tady byla někde taková karta, které si to ukážeme. Paralelka Gold, jo, tady. Vlastně máme best offer. A best offer 350 dolarů a best offer přijatý je to 25 a tady je ta základní přijatá okamžitým prodejem za 400 dolarů, tady 350 a méně, když máte takhle přeškrtlou tu cenu, znamená to, že vlastně se prodala za jinou cenu, byla přijatá jak kdyby nějaká nabídka. K tomu vám poslouží stránka 130point.com, je to 130 point napsáno číslici a point.com. Dáte search eBay sales a teď zadáme vlastně Zigras Ice Premiers Gold a vyjde nám to vlastně ty prodeje z eBay také, ale jenom nám to ukáže. Tady máme 22 z 25 a best offer accepted nám ukáže vlastně tu skutečnou částku, za kolik se ta karta prodala. A to je 240 dolarů, takže v porovnání vlastně s touhle za 400, je to 140, 160 dolarů rozdíl. Jo, tady máme taky z Kanady, tam chodí trochu méně, za 260 aukcí, tohle šla hnedka, protože opravdu ty karty jsou raritní, takže člověk vzal, i když třeba 100 dolarů přeplatil. No, je to pouze o popularitě těch karet, i když třeba já bych radši kolikrát tu 22 z 25, jo, dejme tomu, ale tyhle jsou i kdyby stěžení, mají vybudované jméno za ty roky, za tu tradici. Jo, je to stejná reklama, jak třeba Young Guns, což jsou úplně
řekněme, obyčejné karty, nemají limit, nemají žádný memo na sobě nebo tak, ale jsou prostě vzácné, nejsou třeba kolikrát ani první karty, které vyjdou tomu hráči a mají o dost větší cenu. Jo, máme tu třeba zešité série Artifacts Trilogy, které mají nováškovské karty s limitem a ty nedosahují takové ceny jako ty Young Guns, což úplně nedává smysl, ale je to prostě kdyby reklama toho, jak to lidé chtějí. Jo, myslím si, že taky je to tím, co kdyby ty lidi, nováčky, kdyby učíme, že nejdůležitější je Young Guns, což já si úplně nemyslím, ale já tady vlastně ukazuji, jak to je, takže abychom s tím tak nějak počítali, a to je stejný případ vlastně té Future Watch Auto, proč má takový rozdíl než tady ta krásná exquisitka, která je podle mě třeba i hezčí, má nižší limit, ale nemá vybudované takové jméno. Já tady se prodává z 220, 180, ta cena taky lítá. Nemá takové jméno jak ta Future Watch, teď berme nějakých $200 třeba. A když zadáme Future Watch, tak to bude jednou tolik. $450, to jsou gradované, 10, 700. Ale kolem těch $500 se tak pohybuje ta základní karta 400 až 500. Jo, což je vlastně jednou tolik, což tak, než ta exquisitka. Prostě SP Authentic Future Watch je takový stěžení nováčkovský podpis, má vybudovanou kdyby značku jméno, no, je to jak třeba s botama, všechny se vyrábí v Číně, ale když na ně nalepíte Air Jordan, tak stojí o dost víc než ostatní značky třeba. Jo, takový příklad. Jo, neznamená to, že ta exquisitka není kvalitní karta, jo, nebo podobně. Jo, kupujte to, co se vám líbí, sbírejte to, co se vám líbí. Teď si vysvětlujeme vlastně ceny, takže ty Future Watch Auto mají proto takovou větší hodnotu. Potom, když se vlastně chceme zabývat tím druhým dotazem, a to je, proč ta cena tam lítá vlastně u toho Zigrase, jo, to je nějakých $500, což by mohlo být těch 15 tisíc zhruba, jo, musíte samozřejmě připočít dopravu a daň, která, což to tady u těch dražších karet stoupá, tak doporučím vám stránku maven.io, teď dáme Future Watch, protože eBay vám ukáže samozřejmě jenom 3 měsíce zpátky, a tato stránka, když jsme si vybrali kartu teda relativně nedávno vydanou, a tak když tady pojedeme dolů, tady máme nějaký redemption před 4 měsíci, už je to vlastně další doba než ty 3 měsíce. Ale tady si myslím, že vlastně jak se to duplikuje, že se tam někde snažil navýšit tu cenu, jo, protože $1000 už je docela rapidní nárůst oproti vlastně 500, což bylo i před 4 měsíci. A jo, furt těch 500 si to nějak drží, a to bych se asi odrážel. Jo, ale máme tu i za 700 prodanou. A myslím si, že tady 800 úplně první záznam, co na této stránce máme. Jo, neznamená to, že se neprodali jiný, ale máme tu nějaký data 5 měsíců zpátky. No, ale prodala se za 800 a prodala se před 5 měsíci i za 400. A opět, jak ty karty jsou vlastně populární, tyhle ty značky, tak u nich i ty ceny nejvíce lítají, jo, jakmile ten hráč hraje dobře, tohle jsou karty, které půjdou nejdřív nahoru, jo, Young Guns, Future Watch, Ice Premiers, podpisy z Platinumek, paralelky z Platinumek, no a pak když se mu nedaří, zraní se, vymění ho, jo, tak ty karty jdou nejrychleji dolů, když to třeba ta exquisitka nebude tak rapidně, jak kdyby kolísat, jo, je to zase ty nejpopulárnější karty, ty, co ti, jak kdyby aj nováčci znají, se pohybují v tomhle nejrychleji. Tak já doufám, že jsem odpověděl na dotaz, nebylo to až tak určení ceny, jako spíš ukázka toho, jak budu vlastně v tomhle pořadu hledat, na jakých stránkách, jo, kromě vlastně nejdůležitější bude asi eBay a ten 130 point a tady ten Maven mi pomáhá u těch horších karet, pak se můžeme podívat občas na checkout nebo na Absolutu taky něco najdeme, anebo na aktuální nabídku těch karet, jak kdyby vystavených. Jo, pokud budeme hodně hledat, uvidíme, kam až se dostaneme.
Tak a jdeme se podívat na další dotaz. Další e-mail tu máme od Pavla, jeho dotaz se týká bukletu Eliase Petersena a Adama Godeta. Ten shodou okolností skončil u nás na přeprodej, takže s tímhle videem zároveň vystavíme. Ahoj, mám tuto kartu a nikde se mi nepodařilo najít objektivní cenu ani na Bucket.com. Na hokej karty taky neviděli objektivní cenu, našel jsem pouze jednu na eBay prodaných v aukci za 5 500 půl roku zpátky, ale při hledání jsem ji nemohl najít. A aukce mě při určování hodnoty nepřesvědčila o skutečné hodnotě karty. Tak se podíváme nejdřív teda na eBay. Tady jsem vybral nejzajímavější slova asi Petersen Godet, protože Němec karet mi nebudou spolu. Tady nějaká The Cup Dual Signature 15ková. Tady nejsem si jistý, tuhle kartu jsme možná měli také. A jedna SPX, kde byly také spolu. Zrušíme prodej, protože tady jich moc nebude. Podíváme se. Jo, tady tato karta. Je tady jedna vystavená. A to bude asi všechno, protože on je to sice, je to nováčkovská karta. Je vystavená za nějakých 670 amerických dolarů. Teď to je dosti podobná. Je to nováčkovská karta a je z The Cup 18-19, ale našel jsem, že vyšla vlastně jako update až teďka 2021, jediná karta. Jo, 2021. The Cup. Takže vyšla relativně nedávno, protože ty vyšly až později a ještě v tom ročníku tady jsou další tři karty. A asi zajímavý Brady Tkačak Drake Bederson. Kdybych většinou třeba, když nemůžete najít konkrétní kartu, tak dohledávám třeba podobné, ten Brady s tím Bedersonem by mohly být přibližně v té hodnotě. Ale Elias Pettersson je jeden z těch borců, který vlastně byl ze začátku drahej, pak šel hodně dolů a teď si myslím, že ta cena zase jako jeho půjde nahoru. Stačí, aby se vlastně Vancouveru dařilo, měli dobrou sezonu a všechno může být jinak. Tak, teď se podíváme na Maven a ukázal vám to vlastně tu kartu v aukci před 4 měsíci. Za 185 dolarů a před 6 měsíci za 260 dolarů, takže tady jsme taky skoro 80 dolarů rozdíl. Tady ty mají krásné, teda i zelenou barvu mají v těch pečích, nicméně i tak si myslím, že ta cena může být trošičku vyšší. Myslím si, že těch 250 až 300 dolarů by mohlo být, jo, v tom stavu, jakým je, že je úplně tip-top, ta co máme, nemá zelenou barvu. A takže bych těch 300 dolarů tak nějak typoval, s čím to ještě porovnat, myslím si, že tady tenhle záznam asi Pavel neviděl těch 6 měsíců předtím, dozadu už ani nepůjdeme, protože tam jsou 3 roky a zpátky, takže ono je to nováčkovský buklet, ale vyšel až teďka nedávno a bude záležet na Petersnovi, jak se mu bude dařit. Myslím si, že ta cena by mohla být nějakých 8, dal bych klidně 10 tisíc s tím, že bych čekal, jak se bude dařit Vancouveru. Myslím si, že Elias už je tam nějakou dobu, aby nějaký jméno měl a jak bude ten čas a on pokud zůstane, nebude třeba vyměněn a nebude ta kariéra strmě dolů, tak si myslím, že ta hodnota by si mohla udržet těch 250-300 dolarů. To můžeme ještě zkusit. Můžeme se podívat na The Cup Rookie Dual Auto Booklet, jestli něco jiného nenajdeme. Tady jsou vystavené nějaké pro porovnání cen, většinou jako samozřejmě ta cena, co se prodává, není určitě v tom, kolik by ta karta měla stát, ale já to beru tak, že vlastně pokud je takhle vystavená za 100 dolarů, tak by měla mít, a není prodaná, tak by měla mít nižší hodnotu, než je vystavená. Tady máme třeba Ehlerse za 220 vystavenýho, jo, McKinnon, Jakupov, 700, Subban. Takže takhle to třeba porovnat s některýma a samozřejmě se podíváme na prodané, jestli tam je něco zajímavého. Burakovský, Kuzněcov a tady tohle mi přišlo zajímavý
Auston Matthews, William Nylander, 1400 dolarů. Jo, samozřejmě to Auston Matthews, Toronto, jo, ale Peterson byl hodně vysoko jednu dobu, takže si myslím, že jako pokud by hrál dobře, tak ten potenciál je až jako dvojnásobení ceny té karty, ale nemusí být, může být vyměněn, může se další sezonu Vancouveru nedařit a ta cena může být zase 100 dolarů nebo 150. Takže takhle bych to nějak určil asi já, těch 8 až 10 tisíc, 8 myslím, že jsem mohl opravdu 10 bych třeba dal a čekal na nabídky nebo čekal, co se bude dít. Tak a my můžeme přejít k poslednímu dotazu. A jako poslední kartu pro první díl Absolute Price Point tu máme Careyho Price s dotazem od Jirky. Touto cestou vás chci požádat o cenu této karty. Jedná se o Black Diamond 2021, je to jedna z jedné 100% stav. Vím, že minulou sezonu vynechal a uvidíme, zda nastoupí. Je to karta Black Diamond, Diamond Relix Triple. Tě Black to jsou ty kousky diamantů vlastně uvnitř karty a je to jedna z jedné. A jak vlastně budeme hledat cenu jedničkové karty, většinou samozřejmě nenajdete tu, kterou hledáte, ale budeme hledat něco podobného, takže začneme jedničkovýma kartama Careyho Price. Jo, doporučuji psát 1/1 na eBay, protože One of One najde dost další věci. Podíváme se, co je vystavené, většinou nějaké printing plate, tady je Shield z kapů. A tady máme Trilogy za 600 dolarů s podpisem, jo, takže myslím si, že ta cena by měla být po 600 dolarů. To je Clear Card a Error Card, tady SP Game Used, sice tagem, ale vlastně na kartě je napsaný Carey Price, na fotce je Kit Kincaid. No a tady je pěkná karta Between the Pipes za 500 dolarů. Je to vlastně full gear, takže by to měl být beton, lapačka, okýka. No. Teď tady mám Alurku. No, mrkneme se do prodaných. To nám samozřejmě řekne více. Tady máme nějaký Vault, co jsou vlastně označeny takovým razítkem. Amazing patch card, tohle vypadá zvláštně. Ale tohle je pro nás hodně zajímavé, což je Triple Diamond Relic, ta stejná karta rok předtím. Takže na to se podíváme. Tady je PMG, pouze za 500 dolarů, zvláštní. No, to tak dokládá to, co si myslím o PMG. Gradovat je moc nemá smysl, nebo těžko říct, minimálně ty jedničkový. Tady je krásná, moje oblíbené paniny Certified, 450 dolarů, SPX 500 dolarů, tady dokonce jenom patch za jedničkový z Obsidian za 200 dolarů, což je teda hodně za dobrou cenu. A One of One SP Games podpis, takže tady máme dost dat, ale myslím si, že stěžení je tady tato Black Diamond Relic, což je ta stejná. Můj subjektivní názor, že dokonce tenhle ročník jako je hezčí, než ten, který vlastně porovnáváme. A tady si myslím, že ta cena je trošku nižší, když prodejce je 100% feedback, 2224 feedbacků. Ale je to ta Kanada, když mi proč Montreal zrovna u Careyho by to nemělo hrát takovou roli. Ale myslím si, že cenovku můžeme dát nějakých těch 200 dolarů, 200 až 300 dolarů. 200 pade. Co ještě teda dělám, že vlastně můžeme, pokud bychom nenašli žádného Price v tomhle rozmezí, tak se podíváme na jiné karty. A tady máme vlastně Nikita Kučerova, který se prodal za 263 dolarů z Kanady, což teda jo, ta stejná karta, takže tady bych to zase viděl, takže ten price by měl být dražší než ten Kučerov. Ale hned pod tím máme neskutečnou legendu Bobbyho Ora, 2021, nádherná karta, taky si troufám tvrdit, že hezčí, a šla taky za 280 a ten by měl být zase podle mě výš než ten price, takže myslím si, že ten těch 250-300 dolarů bude takové asi potvrzující. Jo, tady máme nějaké paralelky další. Jo, tady ten Ori je za 190, ten stejný, takže ho někde koupil za 190 a počas se ho prodal za o 100 dolarů víc skoro. Tady Spencer Knight,
to by mohlo být dost blízko tomu, kam se chceme hnout. Takže myslím si, že nějakých těch 250-300 dolarů je asi ta finální cena plus samozřejmě daň a pošta, takže se můžeme bavit o nějakých 7 až 8 tisících korun. Můžeme se podívat ještě na Maven, tam jsem zase zjistil, že když jsem napsal One of One, mi to našlo docela dobře karty, tady jsou nějaký breaky, ale tady je teda The Cup, hokejka podepsaná, to je drahé samozřejmě The Cup, ale tady jsou Cup Foundation 565 podepsaný tagy, o Shieldu s Ultimate se nemusíme bavit, ale tyhle dvě karty mě tady zaujaly a to je vlastně Artifacts One of One, paralelka, která je základní. Kvalita obrázku je hrozná, ale vidíte, co to je za kartu a ta by měla být taky s cenou výš než ta Black Diamond. Jo, tady máme s nějakou výstrojí 400 dolarů, takže přes těch 400 by to jít nemělo. Myslím si, takže pro porovnání, myslím, že tady ten Kučerov nám dosti pomohl, tady tenhle price a zase ten horní strop, ten Bobby Orr. Ale zeptal jsem se i mého kamaráda Milana Jaroše, který dlouhodobě sbírá Kerryho. Ten napsal, že většinou na eBay chodí ty lepší z těch Heinz serií kolem 500 dolarů. Že on by dal tak 7 až 8 tisíc, ale nebere v potaz to, že nehraje, že už ho bere jako legendu v Montrealu. Takže moc ty ceny by kolisat neměly. Jo, kvůli nějakým výkonům nebo tomu, že už skončí a nebude hrát. Takže myslím si, že jsme asi se celkem trefili těch 250-300 dolarů, 7-8 tisíc. Takže tak nějak bych viděl cenu tohle price. Samozřejmě je to jediná karta na světě, když za ní bude chtít majitel více, může si říct. Takže to byla poslední karta, už teď mohu říct, že tam mám dotazy na další díl a chtěl bych to nějak fakt držet v tom rozmezí těch 10-14 dnů. A můžete psát další dotazy, pokud vás to zajímá, klidně pište do komentářů, co jste z toho pochytili, co jsem ve videu udělal špatně, protože bych to chtěl většinou jako rychle natočit, a to dlouho netrvá. Ten první díl jsem připravoval dlouho, protože jsem si chystal nějak tu šablonu na to, jak to bude vypadat, teď už, a chtěl jsem si to vyzkoušet. Teď už mám nějaký systém, takže bych pak rád to sázal v nějakých rozumných intervalech. Takže klidně pište na info@absolutcarcollector.cz s předmětem Absolute Price Point a už tam mám na další díl, takže se můžeme za několik dní těšit na další pokračování. Budu rád za vaše názory a teď si dáme samozřejmě ještě soutěž a to se vám teďka ukáže na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.